Hledáte byt ve Svitavě? Možná už nemusíte. Pojďte se se mnou podívat na byt 2 plus 1, který je sice v původním, ale velmi udržovaném stavu. Aspoň si ho budete moct upravit podle svého. Tak pojďte. Město Svitavy, na jihu sídliště Lány, ulice Felberova. Zde se v 6. patře panelového domu nachází náš byt. Pojďte se podívat dál. Tak co, jak se vám byt líbil? Jestli ano, tak neváhejte a zavolejte mi, ať se můžeme domluvit na osobní prohlídce. Byt lze financovat i hypotečním úvěrem, ale to si řekneme osobně. Těším se na vás.